Děkuju. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Já nevím, jestli to máte jako já. Já prostě všechno, co je zdravý, buď to není dobrý, anebo je to namáhavý. U jídla vždycky brokolice a tyhle ty, že jo, tak... Proč to mám jíst, jako vždycky si říkám, tak když s ním jednu, tak o kolik mě to prodlouží život? Jedna brokolice, jestli to bude o hodinu, stojí to za to? A pak zas naopak jim klobásu a mám výčitky a říkám si, to může být celý týden. Si mohu vzít týden života. Ale ono nejde vlastně ani tak o dílku života, jako o to prožít ho, pokud možno v dobrým stavu. A teď jsem konečně objevil něco, teda v zahraničním webu, co z hlediska zdraví mě nejen zaujalo, tomu fandím a považuji to za velmi dobrý, a to je zdřímnutí. Je na to nová studie teďko, zdřímnutí. Ona totiž jedna studie ukazovala, že když si zdřímne někdo mladý, tak může i zemřít. No to je jejich problém, tak ať, když je mladý, proč by si zdřímnul. Ale jinak mezi tou druhou a čtvrtou se ukazuje, že to zdřímnutí je ohromně zdravý. Nesmí být teda moc dlouho. Říkají podle té studie, že tak 15 minut trvá, než pěkně usnem, a pak bychom měli třeba tak 20 minut spát a pak by bylo dobrý vstát. Čili dohromady 40 minut, čert to vem. S tím, že je dobrý být v posteli, být přikrytej, to se nedaří vždycky, že jo, najít takový místo odpoledne. Prostě dá tomu míň světla, prostě veškerou tu péči. Protože po obědě, a to jsem si dokonce napsal, dochází k poobědovému dipu, což je přirozený pokles bdělosti. To mám strašně silný. A není dobrý, ale hned po jídle si jít lehnout. Má se chvilku počkat a pak teprve si jít lehnout. Jinak se ale u většiny případů poměření snížil tlak, zjistilo se, že to má velmi dobrý účinek, a jenom pro vaši představu, zatímco kafe vás probudí tak na 30 minut, tak takovýhle spánek 3 až 4 hodiny. Žijeme v době baterií, přátelé, nabíjejte odpoledním spánkem.